Ale šuši půl. Jdem. Ale nepotřebuj ty šku... Jdem si mi jdou. Jdem, kluci! Co pro toho? Porožky jít? Jo! A zbytek bude lepší. Ale! Pojď, baby! Já jsem vám bych krávu. Je to strany? Není! Není! No to plý! Počkej, tak počkej! Ty to nebyl, jo? Ha ha! Na té straně je křiho, na té straně je kobrace. Já smrznu. Kubánče, pojď! Mírek to fotí, dám. Věrem ty divadlo. Já si myslím, můj nejmení. Tam je pod plusem. Mám jít ten bazén. Ale jako na ruku to nebylo studený.